Ahoj, já vás vítám u třetího Vlogmas a tentokrát teda z mojí kuchyně. Protože dneska si společně uděláme teda bramborový salát. Já jsem vám o tom říkala už včera Vlogmas číslo 2. A já už tady mám teda nachystané věci. Já hnedka otočím kameru a společně si ukážeme teda, co do toho salátu budeme potřebovat. Ale než začneme salátem, tak tady mám přichystané zase adventní kalendáře. A musím teda říct, že tenhle chutná líp než tady tenhle teda. Takže já se jdu na to vrhnout. Najdeme si dvojky. Protože dneska je 2. prosince. A to znamená, že za 22 dní jeda, nějaká jiná čokoláda tady zase. Že za 22 dní jsou Vánoce a taky to znamená to, že za 22 dní Nazlinka má 11 měsíců. Utíká to jako voda. Tahle čokoláda je fakt divná. Ono je tak plesnivá. No. Každopádně, já si to jdu sníst a jdu vám ukázat, co budeme teda potřebovat na můj bramborový salát, který si dělám hrozně dlouhé roky. Ale je pravda, že předloni jsem měla možnost ochutnat... Bylo to předloni? Jo. Předloni jsem měla možnost ochutnat nejlepší bramborový salát na celé planetě. A dělala ho vlastně maminka od mojho bývalého přítele. A ten nemá konkurenci vůbec. Takže mě hrozně mrzí, že už ho nikdy neochutnám, protože ten byl fakt boží. No, já to jdu sníst a jdeme se vrhnout na ten můj bramborový salát. Takže jak můžete vidět, tak už to tady mám vyskládané. A teda, budeme potřebovat nějaké brambory, to je základ. Potom nějaké vajíčka. Dále budeme potřebovat 2 moravanky. Někdo dává jednu, babička třeba dává jednu, ale já mám ráda, když je tam prostě té zeleniny víc. Dále budeme potřebovat nějaké kyselé okurky, hořčici, sůl, pepř a ještě poličanku a tatarku. Někdo tam dává i helmansku, ale já to mám ráda prostě takhle, jak to je. No a já si jdu dát teďka vařit teda brambory se solí a normálně ve slupce a vajíčka, ať máme základ a vlastně potom můžeme dělat ten bramborový salát. A mě teďka Nazlinka spínka, ale já si myslím, že tak do 15-30 minut bude vzhůru, takže ten bramborový salát vlastně budeme dělat nakonec odpoledne, až to všechno vychladne. A Nazlinka půjde zase spínkat, ať na to máme prostor a čas. No a jak jsem vám říkala, že mám na tom stole v kuchyni tu svíčku, tak je to tady tahle. Taky jsem ji dostala. A ještě jsem ji teda, přiznám se, nezapalila, jak jsem říkala včera, ale už se na to chystám. Takže já jdu dát vařit ty brambory, omít je, dát je vařit a dát vařit ty vajíčka. Tak, brambory už se vaří, no a na takovýhle podíl brambor dáme asi 5-6 vajíček. Takže si je dáme hezky tady do hrnečku. Zase ten hrneček do hrnce. Tak, 4, 5, dáme 6. Tak dáme 6 vajíček a jo, dáme 6 vajíček. Dáme zase vodu vařit a budeme čekat, až se to uvaří. Tak, brambory i vajíčka se nám vaří, takže to necháme teďka vařit a já půjdu teďka ještě udělat oběd, sice jsem neměla snídaní, měla bych se nasnídat správně, ale půjdu dělat oběd
A včera jsem na Zlínce koupila hovězí a vepřové maso a rozhodla jsem se tedy, že dneska udělám svíčkovou a takovou samozřejmě bez soli, bez toho. Zlínka to miluje, už to měla. A udělám svíčkovou a za chvilku tady bude babička, takže se půjdu věnovat babičce, dáme si určitě spolu kafe a pak se vám teda přihlásím. Tady právě teďka uklízíme na Zlínčiny hračky a přitom si hrajeme a strkáme věci do papule, že? A má to tady v nehrázném to, protože já to vždycky se sbírám rychle, to hodím do toho. A už se na to nemůžu dívat, jak má ty hračky v takovémhle nepořádku. Mamka musí koupit nové boxy, že? Do pokojička ti koupí. No, koupí ti do pokojička a chybí nám jedna kostka. Je, tu je. No a brambory už jsou uvařené, vajíčka už budou za chvilku hotové a už se mi dělá, peče se mi svíčková, takže zatím to dneska vypadá úplně skvěle. Babička se tady nakonec nezdržela, letěla domů, protože jde se, že dneska hlídat děti, se která musí zubaři na nějaký zákrok s těma zuboma prostě, no. No a my si tady teďka tak jako nějak hrajeme, četli jsme knížky. Nazlinka nádherně už poznává zvířátka. A my jsme ty hračky umít, no. A až tady dohrajeme a douklízíme to, tak půjde Nazlinka spínkat zase už něco po 12. hodině. A my potom půjdeme dělat teda společně ten bramborový salát. Tady hřeby, tyjo. Já si vás trošku narovnám. Šup. Ať se nemusím tady hrbit. A půjdeme teda společně udělat ten bramborový salát. Já se na něho tak strašně těším. Odpoledne půjdu k tomu koupit rohlíky, protože a nebo ještě tousták. Možná, že tousták. A možná, že si koupím tousták i rohlíky. Já to prostě k tomu úplně naprosto miluju. A zítra si k tomu uděláme něco, buď kuřecí maso, pečené, nebo nevím, ale zase dneska na Zlínka má masíčko, tak uvidíme, jestli zítra neudělám třeba pečený květák a na Zlínce třeba mozeček květákový. No a tak. A dívám se na pohádku, tady mám puštěnou pohádku a úplně... Já se tak strašně těším, ať před těma Vánocema, jak jsou ty pohádky, a jak je ten vánoční čas a už je napečené to cukro, i teď bych si dala úplně vanilkový rohlíček a prostě tak si to nějak užívala tu pohodičku. Je to celkem dost jako těžké natáčet a zároveň třeba se chtít dívat na pohádky. Já mám z toho úplně strach, co bude právě okolo těch Vánoc, jak to budu zvládat tady s tímhle, protože já vám chci natáčet vlogmasy, hrozně mě to baví, naplňuje mě to stříhání, prostě je to paráda. Ale zároveň si chci s Nazlinkou užít ten vánoční čas a věnovat se jí a hrát si s ní a nesedět jenom furt u počítače nebo tady mluvit do kamery. Že, Nazlinko? Takže tak, ale zatím je to v pohodě, zatím to snažím se nějak tak jako... Nějak tak skloubuji dohromady, že vidíte, že tady s váma mluvím, natáčím, zároveň se tady hraju s Nazlinkou a zároveň se tady dívám ještě na pohádku a vařím a tady toto pomalu začínám zjišťovat, že mám nějaké nadlidské, nebo tak, že maminky máme nadlidské schopnosti, protože zvládáme milion věcí najednou, ale
Ale mě to strašně naplňuje a cítím se jako fakt po strašně dlouhé době se cítím opravdu jako šťastná. A můžu říct, že zatím mi jako absolutně nic nechybí. A doufám, že nic takového, že nic nechybí ani na Zlince teda. Až na tatínka, no. Ale jak jsem říkala, v prvním vlogmas on se nějak ten princ určitě najde. Či. Takže tak, no. No a my jdeme tady do uklízet, já jdu vypnout ty vajíčka, ať to schladne, ať na Zlinkách bude za 45 minut spínkat, tak ať se na to rovnou můžeme vrhnout, protože pak budu muset ještě dodělávat oběd, svíčkovou na smetanětě, no, svíčkovou, jdu tady s nudličkama. No, a pak můžeme se vrhnout společně na ten salát, ať můžu poledne ještě pro to pečivo a trošku se jít projít s malou. Dneska tam je prý dobře, sníh už bohužel není. A tak se jít trošičku s Bobanečkem projít a ještě musím něco přikoupit na Mikuláš, nějaké kokinka a nějaké ovoce a tady tyhle věci, protože v neděli je Mikuláš, dneska je čtvrtek, v neděli je Mikuláš. Zítra má Mikuláš kroužku. Ano, miláčku, ještě se musím naučit takové básničky, my totiž chodíme do kroužku. A musím se tam naučit, budeme tam různě tancovat a předvádět a říkat různé básničky. Takže to je dneska ještě můj úkol, co musím. A to máme zítra, v sobotu vůbec nevím teďka, nemůžu si vzpomenout. No a v neděli jdeme k té babičce teda na toho Mikuláše. Každý rok prostě Mikuláše máme tam. A pak chodíme ještě k sekře dívat se na děti na Mikuláše. Nevím, jestli to letos bude nebo nebude. Zatím mi nikdo nedal nic vědět teda. Takže vůbec netuším. Každopádně my budeme mít v neděli u babičky, takže... Je? I maminka dostane Mikuláše od babičky. I maminka. No, přijde babičce Mikuláš. A zítra přijde taky Mikuláš s čertem a sandělem. No, poprvé uvidíš. Já jsem zvědavá, jak na to bude reagovat. A já se tady přestanu vykecávat, protože už kecám 7 minut. A jdu něco tady dělat. Tak já vás vítám zpátky ze své kuchyně. A mám už teda uvařený oběd, tam to na mě čeká, umyté nádobí, pro Nazlinku tady nachystané macíčko, hovězí, kousek a ještě než to osolím, tak ji naberu. No a mám tady taky připravené brambory a vajíčka. Tak a můžeme se teda pustit do toho a já si vás nechám asi takhle a nakloním si vás, ať to vidíte. Ale v první řadě si teda vytáhnu tady toto udělátko. Tady toto. Někdo to normálně krájí a já to dělám přes tady tohle, protože je to rychlejší, protože mi to hrozně moc času. A pak si teda vezmu nůž. Podám dost dražitý, že? Nůž, lžíci, budu potřebovat síto a ještě nůžky, vařečku, nějakou větší a hrníček na zálivku. No si to dáme hezky tady, ať to máme po ruce. Tak a jdeme se do toho pustit, jinak já mám stativ udělané z provazačky od kočky, jo, takže paráda. Já si vás teďka dám takhle a společně teda si to tady rozděláme. Začneme teda bramborama. Vajíčka si dám teďka bokem. Jestli...
nachystané. A teďka si vezmeme teda moravanky a okurky. Tak, to si dám na bok. Jo, a já jsem vám zapomněla ještě říct, že do té zálivky ještě cukr. Takže ten si tady taky nachystáme. A jdeme na to. Máme hotové tady toto, tak já si beru ještě okurky a přidávám tam okurky, protože já mám ráda ten salát, když je takový trošku kyselejší a když je prostě to bohaté na zeleninu. Takže jdu otevřít okurky. Salátu dát poličánku a tatarku, takže to půjdeme udělat první. Tak. A jdeme na to. Takže dáme tam hořčici, dáme tak lžíci a půl, zamícháme, přidáme pepř, přidáme sůl, přidáme trošku cukru, tak lžičku a uvidíme. A tuhle část jsem vždycky nechávala na babičce, protože ochutnávání to není nic pro mě. Každopádně musím, jdem na to. Fuj, já to nechci. Přidáme ještě lžičku cukru. Tak.
A salát je hotový. No a to už bude pro dnešní video všechno. Já doufám, že se vám video líbilo, že jste si Vlogmas užili. A pokud ten salát vyzkoušíte, tak mi určitě dejte vědět, jak vám chutnal. A každopádně mi napište i vy do komentářů nebo ke mně na Instagram, nebo mi pošlete e-mail s recepty vašeho bramborového salátu, protože mi to maximálně zajímá. A když tak bych vyzkoušela i já něco. No a pokud se vám teda video líbilo, určitě mě nějakým způsobem podpořte, like, odběr, komentář, jakkoliv budete chtít. A uvidíme se u Vlogmas číslo 4. Tak jo, zítra. Čauky!